Čus, vidíte vás u dalšího videa, dneska je to video z Minecraftu a dneska budeme zase těžit a ten konkrét budeme těžit na tuto stranu, takže se do toho pustíme. Já vám řeknu, co bych chtěl dneska tady probírat, takže dneska se tady budeme zabírat filmama MCU pro rok 2018. A řeknu vám tady k tomu nějaký ty věci, jo. Takže první film od MCU, který nás čeká a za chvilku už to bude, za 10 dní téměř, je Black Panther. Na ten film se mega těším a dokonce mám očekávání, že to překoná Doktora Strange. Deadpoola ne, ale Doktora Strange ano. Protože solovka Doktora Strange byla jako dobrá, si myslím. A myslím si, že Black Panther ten určitě nesklame. Takže to. Potom nás čeká možná nejlepší film historie, doufám, že ano. A to Avengers Infinity War. To, o čem to je, vám řeknu za malou chvíli. Ještě se zmíním o jednom filmu, na který se těším z nich nejméně. Když půjdu na něj, kvůli příběhu a tak dále. A to je Ant-Man and the Wasp. Ten film tak vyjde v červenci. Já se na něj těším. Kvůli tomu, že tam bude Wasp. Ale ne tolik jako na Infinity War a Black Panther. Ještě předtím, protože už Fox patří k Marvelu, takže Disney už si koupil hodně všechno, co mohl. Jenom ještě si nekoupil Warnery. Ale kdybychom smíchali ještě Avengery a DCčko, tak už je to úplná plátanina. To už mi přijde úplně. A navíc DCčko je úplná, jako teďka se moc neukázalo. A navíc DCčko má jediný film tento rok, a to Aquaman, u kterého očekávám, že by to měl a může to být dobrý film. Takže doufám v to, že ten film bude adekvátní. Doufám, že to nedopadne jako Justice League. A nebo prostě všechny filmy, které doteď byly vydány, Suicide Squad. A od Suicide Squad 2 taky něco očekávám, ten vychází až příští rok. Teda myslím. Taky se tu potom zmíním o solovce Black Widow, kterou teďka hodně maluji, takže koukejte na stránky a uvidíte moje malířské schopnosti. Teď jí maluju emoce, takže jsem ji maloval normálně, šťastnou a veselou. Šťastnou. Ona. Naštvanou a smutnou. Ne, že bych byl naštvaný a smutný, ale já jsem si vybral zrovna takový obrázky na malování. Ten jeden je z Age of Ultron, takže Avengers Age of Ultron. No a takže abychom dokončili. Co? Oh shit. Co vlastně Avengers Infinity? Avengers Infinity War, tak je Thanos záporák, myslím, že toho byste mohli všichni znát. Kdo tak kouká na MCU, to nevím, kdo všechno. No to výborně. Potřebuju se dostat dál, takže tady musím ještě tu vodu probourat. Což je hrozně zábavný, si myslím. Ještě tady musím zavřít tady ty vchody. Tady. A co tu dělá tohle?
Výborně. Ještě tady je voda, ale vyřeším hned. Tak a můžem dát. Infinity War, tak Thanos půjde po kamenech nekonečna, což jsou, o čem bude video, předpokládám v březnu. Asi. Nebo už v únoru, já nevím. Ale to video bude, to slibuju. Takže se máte na co těšit, tam budu mluvit o tom, kde se nachází a o co jde. Logicky. A teďka, co jsem chtěl, jo, solovka Black Widow. Měla by být v roce 20, což je za chvilku. To je za 2 roky. A můj názor je, že já se na tu solovku mega těším. Solovka Black Widow. Já nevím, podle mě to překládá Kapitána Ameriku. Přece jenom potom už MCU nebude... No, podle mě už MCU bude trošku rozmrdan. Většina odchází. Tebe od projektu. Nebo odejde si myslím. Takže... Solovka Black Widow jenom ten rok 20 nějak potěší. Si myslím. Další téma. Jo. Jaký budou videa o Black Pantherovi, takže určitě bude recenze. A jestli se Kámen duší nachází ve Wakandě. Takže tak. To jsou videa. To je, dneska zase mám 6 na Redstone, takže zase můžu pojmenovat díl. To je dobře. Když pojmenuješ díl, kurva, hoří. Tak je to super. No a to je asi vše k tématům, kterých jsem chtěl tady rozebrat. Taky bych chtěl tady rozebírat, kam bude mířit potom můj kanál obecně, takže může se stát, že tu ten film, teda film, tu ten kanál potom půjde jenom filmově, ale to zatím nechci. A neuvažuji o tom. Nechci zatím nějak plašit. Ale filmo, myslím si, že kdybych dělal recenze a reakce a něco o filmech, že to, mi to dá víc odběratelů. Neříkám, že chci litr, ale já chci 100, ale jako když dostanu litr. Ne, myslím peníze, já myslím. Jakože odběre. Tak se nebudu zlobit. Tak se nebudu zlobit. Takže... Ještě se zmíním o tom, co maluji zhruba. Tak já maluji všechno, co mě napadne, hlavně ty holky, ale namaloval jsem před 2 dny Black Panthera, takže se můžete jít podívat. Nevím, jestli se mi povedl, to musíte posoudit vy. Maluju to akrylovýma barvama všechno, teda tuškama, takže 100% kvalita určitě. To je zase pokurvená voda. Bych měl napsat spíš voda všude. Oh je. Co tu dělá voda? To jaký vodopády tady jsou? Tady jsem jak Peťan normálně. No v příštím videu to vyřešíme, já teď na to nemám nervy. Takže děkuji, že jste koukali na tohle trošku kratší video, doufám, že se vám líbilo. A čus.